Co se mi líbí, no všechno, protože já potřebuji do Ameriky, no ale je to tady moc hezky. No líbí, už jsem tady podruhý. Přínos této výstavy je v tom, že vlastně se sem natáhne víc zákazníků, nejenom proto, aby se sem přišli nakoupit, ale přijdou se sem vlastně podívat za nějakým účelem, jako by lepším než to nakupování. Chodí sem vlastně lidi nejenom z toho důvodu, že je to zajímá, jakoby všeobecně, ale chodí sem vlastně i přímo, dalo by se říct, fanoušci Route 66, jako takový. Je to velká rarita v Praze, vlastně takováhle výstava v původním centru ještě nebyla. Takže jsme moc rádi, že máme tuhle příležitost a doufám, že se to zákazníkům moc líbilo. Korvéta hned na začátku, ta je úžasná. Motorky, co tady jsou některé vystavené. No, nádhera, nádhera. No, líbí se mi ani to, že se koukám na místa, kde jsem všude byl, jo. já jsem tu poprvé a chystám se do Ameriky. Právě to je můj sen, takhle projet tou trasou 66 motorkou. Výstava je hezká. Hezká, zajímavá. Co se mi na ní líbí? Taková ta autentičnost. Těch motorek. Přínos takové výstavy jednoznačně v tom, že dostáváme svoji zálibu mezi širokou veřejnost a oživíme prostě takovou tu cestovatelskou kulturu v naší republice. Výstava je jedinečná proto, protože kompletně seznamuje z historii a současnosti Route 66 a taky lidi mohou vidět věci, artefakty, které přímo s 660 souvisí. To znamená stará americká auta, motorky, Harley Davidson, benzinové pumpy, staré plechovky od motorového oleje a další věci a všechno to vytváří takovou speciální, jedinečnou, ojedinělou atmosféru.